jako fakt je to na té hlavě hrozně nepříjemný a tlačí to a mám pocit, že se mi chce zvracet. Potím se v té paruce jak prasátko. Fuj. Takže ahoj všichni, já vás chci dneska přivítat u mýho nového videa a dneska to bude video 24 hodin nosím paruku. Jsem hrozně zvědavá, jak to bude probíhat. Každopádně paruku máme takhle tady. Jak teda vidíte, tak je to z e-shopu Eva Hair a je to spolupráce, takže jsem tu paruku dostala a teda je fakt nádherná, jako. Já vám ji ukážu. Schválně jsem si pro tuhle příležitost vybrala trošičku bláznivější a trošku jsem se bála toho, jak bude mít dělaný ty odrosty, aby to nebylo takový to useklý, vošklivý, ale ne, je to jakoby fakt hrozně hezky udělaný. Úplně wow. Když se podíváte, tak už je tady hezky udělaná, je to jakoby hairline, takže to vypadá už teď jako mnohem přirozeně, že možná to ani nebudu trhat, ale ještě uvidím. Takhle teda ta paruka vypadá převráceně, tady vidíme teda, že máme klasicky lace front paruku. Tady všude by se teoreticky měla dát udělat cestička, tak uvidíme, jak to půjde. Máme tady také ty hřebínky, které nám pomáhají, aby nám ta paruka držela líp. Tady už je to klasicky našitý ve vrstvách. Tady další hřebínek a tady jsou ještě takový, a jinak to nazvat, jo? Jsou ty gumičky, které když si sepnete dohromady, tady je druhá, tak se zmenší obvod té paruky, takže je to vlastně i pro lidi, co mají trošičku menší hlavičku. Každopádně pokud sledujete třeba moje Instastories, tak asi víte, že tady dneska hodlám tuhle tu paruku ostříhat. Tak jsem zvědavá, co nám z toho vznikne, protože paruku jsem ještě nestříhala. A ji teďko hodím na sebe jenom jako... Tak. No a můj problém je, že já nemám na kom tu paruku ostříhat, na sobě to prostě nedám, takže tady budu mít takovou malinkatou výpomoc. Já mám pocit, že tahle paruka není jako úplně určená na cestičky, že to prostě máte mít někam hozený, ale ona se sedne tak, že tam ta cestička jako nebude. Ty krásu, jsem z toho docela nervózní. Jo? Jak to povídej? Ty jsem ještě nestříhala paruku, že jo? Paruka ti potom nedoroste, to není jak z vlasama. Víš, ono to má hrozně krásně udělané takový melírky. Že to máš takový šedomodrý a fakt tam vidíš jako pramínky, že to není... Ježiš, to je hrozně hezký. Nebudeme komentovat můj střih, ano, ale já vám chci ukázat tady. Tohleto je totiž spíš takový bordo, že to není hnědá, ale je to taková hnědo-červená. A teda já vám chci potom ukázat ještě ty proužky. Přichází čas na to, abych si na sebe nasadila a přilepila paruku a psychicky se připravila na to, že v ní vlastně strávím 24 hodin. Ono to jenom jako bláznivě nezní, ono to fakt bláznivý je. A vlastně mým takovým trošku asi největším problémem je, že já si neumím pořádně přilepit paruku, což je v této chvíli docela zásadní problém. Věřím, že tady to dokonce vypadá, že mi to šlo jako od ruky a bylo to hrozně jednoduchý, ale prostě nemůžete dát do videa 45 minut, jak nadáváte a nejde vám prostě si přilepit paruku. Je 10:57 a nám v tuhle chvíli už běží čas. No a jako každý můj den začíná make-upem, tak i tenhle není výjimkou a tady na sebe jenom rychle hodím nějaký obličej a zase jdu. Takže takhle to vypadá. Nadšená z toho nejsem, tu paruku nenávidím už teďko. Ne, ta paruka je jako sama o sobě hezká, jo, jenom mě prostě... Mi to prostě nejde nějak nasadit a nevypadá to dobře. Myslím si, že by to mohlo vypadat mnohem líp, jenom prostě nejsem tak šikovná. Tak co? Muži. Ano. Ježíš, tady ten bordel všude. Tak co si o tom myslíš? Myslím, že takhle bys to mohla normálně nosit. Fakt? Nebudeš se za mě dneska stydět? Měl bych. Já nevím. Já jsem z toho úplně taková zoufala. Tobě se to líbí. Já si myslím, že v pohodě, hele. Teď mě trošku uklidnil. Dneska toho taky musíme strašně moc stihnout, takže tuhle tu paruku pěkně provětrám. Schválně mi dejte vědět, jestli tady někdo z vás sleduje Bretmonda.
Podle mě... To je hrozně divný, on tady na mě kouká. Mě třeba jeho videa hrozně baví. Je, já nám zavřený v okno. Nemáš, a teď tady zavřený kamion, počkej, já ti zavřu okno. Děkuju. Tak, můžeš pokračovat. Tak já to asi řeknu zase znova. Nemusíš kuchně pokračovat, to nás střihneš. Každopádně, dneska toho máme hrozně moc co stihnout. Nejdřív chci udělat nějakou práci, to znamená, že mám tady rozestříhaný video, tak ho zkusím tak nějak dokončit, že by třeba dneska mohlo vyjít. Pak musím na poštu, musím ještě do práce jít něco vyzvednout, nebo spíš odevzdat. A pak nám přijde konečně trouba, protože jak jste si asi všimli, tak jsme doteďka neměli troubu. Dnešek taky bude zvláštní v tom, že já jsem včera byla na bělení zubů. Takže dneska můžu jenom bílou stravu, nesmím nic barevného. Takže to bude taky docela těžký, protože Bůh ví, co si bude dělat Marťas a na co já budu mít chuť. Ježišmarja, to je taková škoda, že si nemůžeš dát. Yeah. Marťas, ty jsi hajzlik. Dnes všech musím využít. Ty jsi zlej. Já si jdu pro mlíčko. Tady usrkávám mlíko, protože to jediný je tak nějak bílý. A musím brčkem, protože ty zuby mám ještě hrozně citlivý. A jakmile mi skrze ně jde nějaká tekutina, ještě k tomu třeba studená nebo něco, tak je to peklo. Každopádně, kdybyste tady chtěli říct, jak je tady strašný bordel. Jo je, ale já jsem včera večer ještě dotáčela prostřihy do videa, takže z toho důvodu, jako ne, že by tady normálně nebyl bordel, jo, ale konkrétně tenhle bordel. Není tak hrozný, protože to se brzo uklidí a... Protože jsem ho taky částečně už uklízel tady. Čekaj, tak na tu kosmetiku jsme ani nešel. Na kosmetiku jsem tě nešel. Tak vidíš, já mluvím o tomhle bordelu. Dobře. Ale já budu taky točit, takže by to mělo být uklizený za chvilku. To uklid. Řekni, líbila bych se ti jako modrovláska? Já si myslím, že na barvě vlasů nezáleží, ty se mi budeš líbit úplně vždycky. Ty jsi sladký, ty tady máš přilepený vlásky. Můžeš mi vysvětlit taky jednu věc? Proč máš jako tady kosmetiku s polonahýma ženskýma? To jsi neviděl ten zbytek. Tadle ta značka konkrétně má úplně skvělou paletku, kde máš nahý ženský a vždycky přes prsa a pohlavní orgán máš ten stín a vypadá to jak cenzura. A je to naprosto dokonalý. Budu mít narozeně, nekoupíš mi tak narozkám. Nekoupím, co bys si dělal s takovýma drahýma stínama? Ty můžeš koupit ty mě? Co, ještě by se zamilovala. Taky budu mít narozky. Taky mají i s chlapama takhle. No, tak na to zapomeň, jo? Končíš. Jo, je hezká, jenom prostě už ty problémky na začátku mi to trošku znechutily ten den. Tak my jdeme pracovat. Ach jo, být kreativní člověk je na prd. Víte co, já jsem vám tady hlavně natáčela nějaký DIY do toho nového jako pokojíku a celý jsem to tak strašně dodělala, že to vůbec nejde použít. V životě jsem nevytvořila nic tak hnusného. Takže tohle to asi nebude, ale co bude určitě, tak bude room tour. Tady nějak uklidím, bordel. Teď to všechno jenom přesouvám jako pryč, abyste si nemysleli, že takovou uklízím. Ach jo. Jak vidíte, tak ještě tady stále žijeme v krabicích, ale už je to tady jenom v tomhle tom pokoji. Jakmile se toho všeho zbavím a třeba se tady ještě přivětají takovýhle věci, jako je roleta a podobně a zrcadlo, tak bude room tour. Doufám, že omluvíte, že následující záběry nejsou úplně tak estetický, ale na to už jste asi u mě docela zvyklí. Jinak tady teda dostřívám video a dělám náhledovku. Tak, je akorát 14.03. A já čekám, až se mi dorendruje video, abych ho mohla dát nahrát. Pak pojedeme na tu poštu a teď si dáme něco dobrýho k obědu. Trošku opožděný oběd, ale jsme stávali pozdě. Já mám za včerejška udělaný halušky a tím, že v tuto chvíli stále držím bílou dietu, tak si k tomu akorát takhle přihodím brinzu a budu mít halušky s brinzou. Slaninu nejím, takže mi tady ani nikdo neříkejte, že bez slaniny to není ono. Marťa prý ještě hlad nemá. Takže je to teďko na mě, ale je to takový hrozně divný, protože mi ty vlasy jako padají do toho obličeje a to si prostě nemůžete dát za ucho, takže snad nebudu jíst vlasy.
Vítězoslavně vypisuju popisek a přidávám minutáž a všechny tyhle ty věci, ale pak... Takže velký kulový, teď jsem koukala na to video a mě prostě v poslední době zlobí editor, rozčiluju se nad tím u každého videa a prostě se mi to tak divně přeházelo, vůbec tomu nerozumím. Takže jsem teďko opravila, doufám, že všechno bude v pohodě, dávám to ukládat, ale už bychom nestihli jiné věci, takže mezi tím se to bude ukládat, tak my vyrazíme a pak to nějak k večeru nahraju a prostě to nevyjde tak brzo to video, nedá se nic dělat. Takže v tuhle chvíli už jsme na cestě na poštu, nebo jako, vlastně jo, už jsme na cestě, už se hejbem. V té paruce je hrozný horko. A tlačí to na mozek. Co to bude? Totiž tý kosmetiky mám málo, víš? Super. Tak jo, jsme po poště, já jsem dostala takový krásný, milý balíček od Dermacolu a začínám tu paruku nenávidět. Začíná se ti zavařovat mozek? Ne, fakt to bolí, jak máte na sobě celý den, jakoby, nechci to české, prostě wig cap, tak ještě na to máte tu paruku a všechno, tak no má jako fakt je to na té hlavě hrozně nepříjemný a tlačí to a mám pocit, že se mi chce zvracet. Dostala jsem vodu, aby mi nebylo zle, teda jako mě je zle, jo, ale aby to prostě bylo lepší. A razíme teda dál? V tuhleto chvíli už jsem u práce. Z vás mi posílá tyhle ty plakáty a ptá se mě, jestli tohle jsem já. Tak jo, jsem. Tak jo, mám odevzdáno. V tuhle tu chvíli je půl pátý. A jedeme pro troubu. Jinak samozřejmě v práci z toho nebyly úplně nadšení z těch vlasů. Nudiv se lekl, že jsem se takhle nechala pobarvit. Každopádně jsem jim řekla, že jsem prohrála sázku. A že tohle je taková odplata, že to musí mít 24 hodin. Což je skoro pravda, jenom jsem neprohrála sázku a jsem prostě, já nevím, debílek, co se nás trestá, nějaký sadista. Protože tady okolo mě auta a všichni na mě hrozně blbě koukají. Jsem ale nevešel. To je perfektně. Z tohohle já mám vždycky hroznou hrůzu prostě, že mě přivřou výtahový dveře a děje se mi to docela často. Na to, že se toho bojím. Tak jo, tak jedeme domů. Myslím, že dneska je docela produktivní den, to, že ještě nekončí. Tak jsme doma, akorát si umyjeme pacinky. Převlíkneme se a já jdu mrknu na to video, jestli se to teď jako v pohodě vyrendrovalo a dám ho nahrát. Takže to video, se kterým jsem se dneska tak strašně čertila, už je skoro zpracovaný a za chvilku bude online. Chtěla jsem ho teda vydat v 18.00, což trošku nestíhám. A nám se to seklo tady na 95, ale tak úplně za to výjimečně nemůžu. To samozřejmě ještě nazdílím, že to vyšlo. No já jsem teda nahrála video a my tady mezi tím máme troubu! Mám chuť něco upíct, takže asi budu píct svoji buchtu. Tvarohovou. A doufám, že mi u toho ta peruka neschoří nebo něco. Martin jde ještě vyníst odpadky a jde mi koupit nějaký další ingredience, který mi tady chybí, abych tu zázračnou buchtu mohla upíct.
už se nám to tady peče, jsem zvědavá, jak to bude chutnat, já se ještě dneska nedám, protože stále bílá strava, ale budu doufat, že mi to do zítřka Martě nesní. Tak v tuhle chvíli jsem tady doklidila tak nějak jako aspoň sklidila nějaké věci v té kuchyni teďko, potom jsem teda začala dělat tu buchtu, dala jsem myčku, trouba jede a já s touhletou parukou musím přidat nějakou fotku na Instagram, tak jsem si říkala, že bych to určitě jako využila a udělala k tomu nějaký pěkný, hustý make-up. Takže do toho se jdeme pustit tady. Schválně napište do komentářů, kdo z vás by mě poznal. Ne, počkej, to by tam bylo málo komentářů. Napište mi tam, kdo by mě nepoznal. Fotky z tohohle focení vyšly úplně nádherně, takže pokud vás zajímá, jak to dopadlo, tak sledujte můj Instagram. No a mezi tím se nám dopekla buchta, vrchní ochutnávač Marťas vám tady sdělí svůj názor. Nepeče vůbec špatně ta trouba. Prosím. Teda, no, přítelkyně nepeče špatně. Teď jsem to podělal. Dobrá, ještě jedno, prosím. Ne. Tak jakože jsem sedl a... Marťas. Jo. Prostě jakože... Ta moje přítelkyně peče tak strašně dobře. Každopádně pokud byste chtěli recept na tuhletu buchtu, tak už jsme ji připravovali v baště, odkaz vám hodím do karet i možná dolů do popisu videa. A... Ty jo? Jenom do popisu videa, protože to neumím vkládat do karet. Tak já jsem si tady akorát přetáhla záběry, tohle všechno už jste viděli, no a vrhám se na střih. Večerní hygiena samozřejmě musí proběhnout i v paruce, dělám tady úplně takový základ jako odlíčení se, vyčištění zubů a podobně, ale rozhodně tady najdete nějaké rozšíření, jako by byla třeba večerní rutina, kde na sebe lidi vždycky patlají miliony masek a všeho možného. Ještě chviličku si jedu, přátelé, než půjdu spinkat. Ano, zmáč jsem ten puntík asi 100krát. Na oko linku nejste moc šavý. Máme skoro 11:30 a my jdeme spínkat. S parukou na hlavu už mám občas pocit, že se mi jako odlepuje, tak jsem zvědavá, že se ráno probudím s ní. A nebo bez ní. Dobré ráno, máme další den. Máme něco po 9:00 ráno. A paruka tak nějak přežila, když teda mám pocit, že každou chvíli jako slítne, ale není to tak hrozný, jako fakt docela. Tady se mi to odlepilo úplně, ale tady to drží. Ale je na hlavě, takže asi dobrý. Já jdu ještě polehávat, ale chtěla jsem vám jenom hodit info po noci. Už jsem plně vzhůru, teda tak plně, jak jen to asi jde. A jsem tak jako zjistila, tak tady se mi odlepuje takhle ten ferda. Už se těším, až si to sundám. Chutná. No potom, když vychladne, tak je taková celistvější. Já si myslím, že budeš muset pít častěji. Tak jo, jdeme se trošku zkulturnit. Nějaká ta hygiena samozřejmě probíhá i ráno a jsem sem teda ještě přidala krém na rozdíl od té večerní. Samozřejmě nechceme, aby naše paruka vypadala jako hnízdo, a tak teda dělám něco, co jsem s mýma krátkýma vlasama nemusela dělat už několik měsíců, a to je, že si ty vlasy rozčešu. Tady to ještě drží, ale zbytek už je úplně odlepený.
Máme 10.07, to znamená, že už jenom hodinku budu mít tuhle tu hrůzu na hlavě, co mi leze dolů. A já doteďka tady byl asi nějaký takový ty domácí práce, jakože vyndat myčku a tak, protože já to vždycky jdem třeba na večer pustit a pak už jsem samozřejmě líná to jako vyndat, takže to vždycky na mě zbyde jako na další den, takže jdeme na to. Potím se v té pance jak prasátko. Každopádně mám ještě chvíli čas, než tohle to dám dolů. A tak si dopustím nějaký videa na YouTube. What's up everybody? Welcome back to my channel. Hi. How are you? Ne, teď mi to naskočila osmička. Chtěla jsem to mít přesně. Každopádně 24 hodin uteklo a my to jdeme sundat. Ne, upřímně to není, vypadám teda teďko fakt hrozně, jo, ale tady to je vlastně všechno jenom ten gel. Tady to taky prostě, jsem to nanesla úplně všude, protože jsem byla fakt zoufala, aby mi to drželo. A ono to stejně nedrželo, takže... tohle to je bronzer, který jsem pak nanášela, ale když jsem se odličovala nebo cokoliv, tak jsem se bála si zajet moc blízko k té paruce, aby se právě neodlepila. Ne, čekala jsem, že budu zapařená, že tam možná budu mít nějakou vyrážku nebo něco úplně takový ty hrozný věci. Ale je to jako v pohodě, dám si spršku a myslím si, že to bude celý fajné. Tak jo, nacházíme se na konci tohohle videa. Musím říct, že to byla opravdu zajímavá zkušenost. Znova do toho už asi nepůjdu, nebo aspoň ne dobrovolně. A pokud se vám tohle video líbilo, tak tady nezapomeňte nechat like. Pokud by se taky uvažovala nad tím, odkud si pořídit paruku třeba teďko na Halloween, tak tato paruka byla ze stránky evahair.com. Já si jdu hodit spršku a umýt tenhle ten hnus. Každopádně to už je opravdu konec tohohle videa, doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího. A do té doby se mějte, jak chcete a adios.